Ahoj ze Saudské Arábie, dějiště Rally Dakar. Dneska máme za sebou další pernej den. Tenhle ten vstup točíme už asi po pátý, protože nejsem schopný to říct souvisle, bez přeřeků, protože jsem fakt hodně unavený. Máme za sebou náročný administrativní a technický přejímky, kde organizátoři zase všechno proklepli, zkontrolovali, dali nám asi 50 razítek. Nakonec jsme všechno zvládli. Mimo jiný jsme taky od nich dostali navigační techniku, kterou bych vám teď rád stručně představil. Od organizátorů jsme dostali především zařízení Iritrack, což je satelitní monitorovací a komunikační zařízení. Díky tomu zařízení má organizátor celou dobu u nás přehled, jestli jsme v pořádku, když má nějaké pochybnosti, jestli se nám něco nestalo, jestli jsme neměli nehodu, tak nám přesto může i zavolat, my můžeme potvrdit, že jsme v pořádku nebo že potřebujeme pomoc. Další zařízení, které jsme dostali, tak je zařízení Tripy. V něm jsou nahrané elektronické roadbooky, které nám organizátor vždycky otevře pro tu konkrétní etapu. Zítra se s tím budeme teprve učit. Je to novinka, co jsme se bavili s ostatními týmy, nikdo s tím nemá zkušenost, takže jsme na to zvědaví. Teď už se těšíme na večeři, na spánek, protože zítra musíme brzo ráno vstávat a vyrazíme do pouště, aby jsme otestovali jak auto, takže tohle zařízení, jestli nám všechno funguje, učí sranda, z toho se chce blíží. Dobrou noc.